Tak já si myslím, že není pochyb o tom, že by v historickém centru nemělo vznikat nová architektura, ale samozřejmě zároveň si asi každý uvědomuje, že Praha je úžasný, krásný město a jeho centrum je historickou památkou a tudíž ty vstupy by měly být velice uvážlivý a sledovat kontext toho místa. Já si myslím, že Praha je vlastně ojedinělá třeba z hlediska moderní architektury, tak je nutné si uvědomit, že moderní architektura už je 100 let stará, jo? Že vlastně začala někdy na začátku minulého století a že právě Praha byla velice progresivní a v Praze se začalo ve stylu funkcionalismu stavět v takovém množství, že málo která evropská metropole vlastně se může pochlubit tak významnýma, tak velkýma funkcionalistickýma stavbama, jako se v Praze stavěly už od 20. let. Asi není potřeba zmiňovat tančící dům, který už je 25 let starý, ale myslím si, že zde vzniklo několik opravdu zajímavých a unikátních staveb a možná by jich mohlo být víc, jo. Ale zase si myslím, že bychom z toho neměli být zoufalí a podléhat tlaku, že prostě se za každou cenu tady musíme blýsknout něčím úplně novým a neznámým a avantgardním. Já jsem byl v Podotě, takže jsem měl možnost vidět i ty ostatní návrhy. Musím se přiznat, že mě vlastně v tomto případě překvapovalo ta averze vůči tomu původnímu návrhu Marshmallownu, který svým způsobem ctil to měřítko drobných staveb, které tam předtím byly a tak dále. Ale prostě dneska už je to pasé, ten návrh se prostě nebude realizovat. Tam byla nová soutěž s plnou zodpovědností, lze říct, že ten Frankův návrh vlastně vyhrál naprosto jednoznačně, jak v tom prvním kole, tak ve druhém kole, protože ta soutěž byla dvoukolová.